Jaká byla vaše bezprostřední reakce tentokrát na pozvání do Šumerakamy? Řekl jsem si, proč ne? Už vím, do čeho jdu. Máte představu, na co se vás tentokrát jen Kraus bude ptát? Vůbec netuším, ale ničeho se nebojím, myslím, že se spolu nějak dohodneme. Kdybyste si role vyměnili s panem Krausem, na co vy byste se zeptal jeho? Já bych se ho zeptal na doby jeho studia herectví a na jeho vytouženou hereckou roli. To by mě docela zajímalo. Poslední otázka. Jak se cítíte teď tady při natáčení? Máte trém? Ne, nemám trém. Já vám děkuju za odpovědi a ať se večer vydaří. Díky. Vás.